Dobrý den, zdravím všechny u mikrofonu je Potok. Dneska pokračujeme dalším zápasem v playoff sérii proti Los Angeles. No a dneska budeme možná postupovat do dalšího kola, což bude semifinále nebo tak něco semifinále divize, protože v momentálním stádiu je skóre na zápasy 3-1 v prospěch našeho Anaheimu Ducks. Je pravda, že já jsem krom toho zápasu, který jsme odehráli první na kameru, tak ten druhý jsem si ještě zahrál za kameru a pak už jsem simuloval zápasy, takže momentálně to je 3-1. No a my teďka budeme hrát na našem stadionu, jak vidíte, nebo kdo ještě neviděl v minulé video, nechal jsem si narůst číru, abych se podobal více Potokovi. A takže tak. Video má pěkné docela lajky, děkuji za to moc, doufám, že teďka tomu laky nasypete přes 10-15 lajků, budu za to velice, velice rád. Myslím si, že nemá cenu to zdržovat, vlastně má cenu to zdržovat, já jsem teďka vlastně uvědomil úplně jednu věc, podstatnou docela, nebo takovou jako, ne podstatnou, ale podstatnou. A to je, že já jsem ani jednou si vlastně nezměnil žádný dres tady, že bys chytal nějaké staré dresy, takže dneska nahodil jsem na sebe oranžové tričko, tak nahodíme na sebe oranžové dresy. A aby jsme ladili tady právě toto a ještě zároveň projedeme veškeré dresy, které tady máme za Anaheim na výběr. No a na vás bude, o tady jsou pozor tyto, ty vypadají hezky, tak které si dáme? Dáme si dneska Stadium, nedáme si tady ty alternativní, co? Počkej, ještě to projedeme celé, uvidíme, co nám to nabídne. Toto nic, toto nechceme. Reverse Retro, oho, tyto jsou husté, ale já dneska chci ty oranžové, tady jsou alternativní, dobrý, dobrý, ok, chápu, tady jsou další alternativní, tady je nějak moc alternativních. OK, jdeme dál. No a vy to samozřejmě sledujte, protože budu chtít, abyste mi do komentářů dneska napsali, které dresy oblečeme v příštím videu. Takže dáme si dneska tady tyto. A vy mi napište do komentářů, které dresy byste chtěli, aby jsme oblékli do playoff série v příštím zápase. A tady ještě si udělám rychle jednu změnu. Tak mám tady nějakou novinku, já když hrávám za kamerou, tak si to snižuju o minutu délku toho zápasu, té třetiny. Normálně hrávám na 8 minut, když hraju tady na video a když hrávám sám doma za kamerou, tak si to dávám na 7 minut, jednu třetinu. Ale ještě jsem dal jednu novinku a to je, že jsem si zvyhl obtížnost na Superstar, což je nejtěžší obtížnost tady v NHL 22. Je to 22? Ano, je to 22. Takže uvidíme, jak se nám bude dařit. Už i ten jeden zápas jsem hrál na tu obtížnost a prohrál jsem, myslím, 1-0. Pojď. Ty kokos. A neho tam dám. Škoda, hned jsem šel do dobrého úniku, do vyhrané buly, nebo spíš jsem vybojoval puk po buly, ale škoda, trazil jsem jenom betonil a brankáře Los Angeles Kings. Ale ještě vás teďka znova vám připomínám. Pojď, zkusím se tady naprát. Zkusím do protipohybu brankáře, bomba, ale kaplio, pačka. To vychytala, já teďka budu mluvit, když bude buly. Takže mi do komentářů napište, které dresy oblekneme v příštím zápase, který budeme hrát. Můžete si vybrat z kterýkoliv těch dresů, které jsem projel, je mi to úplně jedno. No a ještě teďka, dokud prostě sledujete, doufám, že sledujete, tak budu rád, protože já to vždycky máš na konci videa, tak budu pojď, aj škoda, zkusím to teďka, až ji nahodím, no tak do betonu. Když teďka mi hodíte odběr, ne, follow, pojď ho tam, škoda. Hoďte mi teďkom v tento moment stopněte videjko, najděte si Instagram na telefonu a hoďte mi follow na Instaču Instagram nebo Potoxon2sk, mám tam hokejový content a takové věci. Pokud máte jakýkoliv dotaz, ptejte se mě na Instagramu, tam vám odpovím skoro vždycky, pravděpodobně, nevím. Myslím si, že tam odpovídám docela často, když se mě někdo na něco ptá, takže budu rád, anebo můžete klidně napsat nějakou pochvalu, to se určitě taky počítá. Takže říkám Instagram nebo Potoxon, ještě vám to tam dneska někde vyhodím, samozřejmě odkaz v popisku videa a v komentářích hned ho vám tam šoupnu. A teďka už si jdu vystřelat, protože už nemůžu, a když ještě radši ne, protože ještě tady máme nějakou prácičku v obraně a už to máme vybojované, tak ještě to nemáme vybojované, ok, tak zkusím tady jít, bacha na to, dobře, Gipsič vychytal, zkus mi to teďka tady, já přejdu modrou, teda červenou a napájím to tam a jdu střílat. Tak to jsme nechtěli vidět, během toho jsme byli na střídačce, tak uplynulo 6 minut a naši spoluhráči dostali dva fíky, takže teďka musíme dohánět dvoubrankové manko, nemáme ani přestovku, ale máme bulí v útočném pásmu, což se počítá, tak to pojďme zkusit rychle zužitkovat, pojď tady si odjedu, z první zkusím teďka znova, ale tato třeba byla stečovaná mimo. Tak pojď, vyhraj mi to bulí znova, škoda, Krejčí teďka vyhrál, zkusím já popresovat letán na Arvidssona. A já tady ještě zkusím je trošičku Gauntner porovokovat hráče Los Angeles Kings, víc se zatím nebudeme. To dobře, Štuclík, pojď, zkus ho tam, výborný, dorážka, je to gol. To si dělal strandu, to jsi nepromínil, to snad nemyslíš vážně, teď to má do prázdné brány, to stačilo zvýhnout na ten beton, a kdyby to nezvýhnul, kurňa, tož to byla tutovka, ale ježišmarja, tak jak chceme vyhrát, že dáme takovou tutovku, kdyby tam byl Potok, hoši, tak já bych chloroval si její normálně.
Protože toto jsme si nedomluvili, hoši. Tam vy mi to tady bojkotujete, ten zápas, ale tady už to zbytečně přeháňám asi. A to zkusím za bránu, tam se o to poprvé jeden z mojich spoluhráčů. Daří se mu to, výborně, jdu před bránu, hoši. Nateč, podívej, střílej, jsou tam, no střílej. Oh, škoda, to byla dobrá šance, to nebylo vůbec špatné. Zkusím pomoct, ne, ale tank už si to uhraje, já ještě tady dám jeden obranný výpad, aby jsme nedostali dalšího fíka, pachá na to a půjdu vystřílet, protože už nemůžem, minutka, gipsičky tady jdem vystřílet. No moc prostoru teda nedostávám v té první třetině, jakožto kapitána nejlepší střelec základní části, takže doufejme, že v té druhé to bude lepší a že ještě teďka tady zkusíme poprovokovat, jak říkám furt, Team Los Angeles, Getzlaff, bacha na to, jdeme zpátky, tady budeme klid ten střed, protože tady je borec na modré čáře, zkusím tady trošičku, ne, jdu to roztahovat už tu hru doprava, zase znova na svého fleka, Štusík zatáhne do ličného pásma, výborně, zkusím i tady směrem, ale sakra, potřebuji, aby to zatáhl trošičku a jiná nahrávečku, tak pojďme rychle zpátky, nedostaneme dalšího fíka, máme 3 minutky, dobře, o, bacha, gipsičky, ta. Není to vončo, jde to znát, že hraju na tu nejtěžší obtížnost, teda jako za mě to je znát úplně brutálně. Pojď, bacha, ale takový to mě rozhodí, takový trošičku drcané, jestli to bylo jak od papíru. Pojď, já to zůstává, je tam. Asi se slavil, už to si dáš strandu, to už mi tady nebylo vycházet ani tady toto, tak nic, jdu to tam trošičku do prostředka. Tady jsou, podívej, tady jsou, potok, ne, toto je jasné, toto se nemůžu nikdy životě podržet, protože jsem za zádama obránce, který mi to samozřejmě hned zebral ten puk, tak bacha na to jdu zpátky, výborně, a už to je, není to plíč sakra z našeho obraného pásma, bacha, Eiffelu, ale jak může být na tom středu úplně volný Eiffelu dávat druhý, třetí gol, sakra, toto je špatně, to je všecko špatně. Na střeli sice vedeme 10-12 nebo 12-10, ale efektivita je jednoznačně, jak vidíte, na straně Los Angeles, ale je to tím, že to bylo jasné, nedáš dostaneš, tam jak neprotěnil ten borec náš tu tutovku, jak do prázdné brány, tak to potom šlo všecko z kopce a to teďka dáme modrou, pěkně, pojď zkusíme, ale hoši, to musíte prát na bránu, střelba, ale tam už to nepůjdu, pojď tady, pojď, já teďka tady sjedu, no tak nic, tak jdu na teč, tak dobře, tady to roztáhnu. Tak ne, já jsem za hráčem, že aj, ale teďko, nemíří to na naše hokejky, sakra práce, nemám ani puk, tak to je špatné, musíme rychle zpátky, tak můžu aspoň do té obrany. Výborně, už to máme my lídy, pojď, teď už to zajedeme, teď je to tam, teď je tam, nic, hoši, blafák, ruský blafák taky, ale dobrá střelačka, je tam nebyl nikdo na dorážku a bylo to moc z velké dálky, takže tam naši borci nestihli dojet a zkusím ještě trošičku tady, bacha na to, ať to není zase jak mini zápas, kde jsem měl 3 vyloučení, potok, pojď po té straně, já tam si to nepokryju, to bylo jasné, že dostanu toho hita, ale zkusím ještě zabojovat a trošičku dohrát a pomasírovat hráče Los Angeles. Tady v jejich obraně bacha na to, teďka jsem už lepší mačkal podražení zase a výborně, už máme půl na svých hokejkách zase my, zkusíme tady, pojď, dej mi to, no výborně, pojď, ale zase nic, musím vystřelat, už nemůžu. Tože ale já jsou jako chvilku na ledě a pak mi 5 minut sedím na střídačce, to je jasné, že potok nemůže v tempu, a když není potok v tempu, tak nemůže dávat goly, a za, hoši, vy dvě mě jdete jak hovada, ale nechci mi říkat. Tak nic, co teďka myslíme, zkusíme tady najít, ne, toto ne, musím se to naučit začít ukrývat, musím se naučit nějaké nové taktiky, protože tady, jak vidíte, tak superstar zatím nezvládám úplně, ale to nevadí, to se naučím, to přijde, zkusím výborně, ale nemám komu, tak zkusím na to prostředka, a tam zase nebylo, škoda, Getzlaff, a bacha na to, ta první útočná trojka, Los Angeles, a škoda, teďka, že jsem to nezebral, je velice nebezpečná, to bys měl dojet náš obránce, výborně, tak pojde to na potůčka, to nic, já to musím si popravit mantinelu, zkusit, bacha na to, a se tam brzdu samozřejmě, navedu se na střed, pojď, teď je to, tam si dát, dobrá bomba, a není to dobrá bomba, sakra, měl jsem trošičku ji umístit, nebo do protipohybu brankáře. Je to v kelu, náš borec pil na trestné lavici a Los Angeles pravděpodobně využilo přesilovou hru a já už mám jenom 5 minut do konce druhé třetiny a my prohráváme 4-0, tak toto je velký špatný, nevím co s tím budeme dělat, ale budeme muset, nevím, už to vypadá bladě tento zápas, tak pojď, teď už mi to dej, ale tož pohní, ale tož, teďka mi to dáš, když jsem zastavil, no ty si Jarin, nevadí. Hoši, tady jsou u mě dva hráči, kde jsou nějaké, kde mám někomu, komu mám přihrát, výborně, už tam mám potok, co to bylo střelu, zkusil jsem prověřit, Forsberg, bacha na to, tyto dresy jsem byl úplně vítězné, to vypadá výborně, zkusím, ne, tady hoši, nemám komu, zkusím to zase sám, je tam, není, trefuju, ještě, dorážka, kopli, chytá, sakra. Myslím si, že můj výkon se začíná trošičku zlepšovat, ale ještě to není úplně vončo, ještě to není, když jsem hrál na All-Star, tak ho dojedu dobře, tvrdý, já jsem mu zhodil přilbu a teďka už ho rychle zpátky nedostaneme góla na 5-0, protože my jsme měli ještě teďka góla jednoho, pojď, kdybys mi to dal mezi kruhy, kdybys mi to tam foukl, tak bych šel na zadnou brankáře, no nic. Co se dá dělat, ale hoši, tady nejde nám přejít přes útok do útoku, dobře si tam nahrát, teďka mi to tady šoupni.
Pojď, no, ne, tak tady to už tam jedu zbytečně. Dobré, už to mám se a ten puk, tak musím si začít víc kryt puk. Tak to nepůjde, tak nic, pomůžem si najít, ale tam dojel. Tady, tam z první střela, otočka, sakra, však jsem očekal střelu, do prkvanči, už jsem to chtěl vybombit dát gola, už by to bylo 4-1, nedá se nic dělat, musím ani rychle zpátky, protože Kopitar má puk, teďka sakra, tam se nám to motá mezi hokejkama ty puky, pojď, šoupni to tady, dobrý, tak už jdem do útok, ale tady jsem to nečekal, teďka nevadí, tady se mi otevřel pravý prostor. Musím, nevím komu, ne nikomu, ale ta špatočka, špatná, ztrácím spoustu puků, začínám pásmo, možná musím zase vystřídat a půjdeme do třetí třetiny, už to vypadá špatně, ale. A je to špatné, třetí třetinu jsme zahájili ve hře 4-5 nebo 5-4 nebo prostě v oslabení a dostali jsme dalšího góla na 5-0, toto už je špatné, nic, dáme tady, nevzdávej se, zkusíme dát aspoň jednoho čestného góla a tento zápas už vypadá, že asi nedopadne v náš prospěch, to by se musel snad zázrak, to bych si to teďka musel na amatéra, možná bych tam těch 5 fíků nastřílil, ale Takhle to nepůjde. Nevím, jak to bylo, ani na střeli jsem se nepodíval a prostě za 12 vteřin do 30 využili přesilovku hráči Los Angeles Kings a teďka zkusím roztáhnout, výborně, pojď. Ještě, a co teďka, vím, jestli zkusím, dívej, do betonu to naperu a nic, to žále hoši, potřeba byste měli uhráli puk aspoň, dobrý hit, nebo není to faul, dobrý, pohoda, infin, no nic, jdem presovat, jako správný kapitán, to musím trošku vyhecovat, pojďme, Krejčí dává Gauntnera, já to tady dojedu, hoši, dějte jaký susrdcař, dobře, pojď, na potučka, výborně, ale to, k faula kolenem, tož to byl faul, nerozhodte se na mne, a dobrý, dějte potok, teď je tam, ale zase to tam neprošlo, sakra, potřeboval jsem, aby mě někdo odstoupil třeba do druhé vlny, to by bylo lepší, abych mu to dal pak mezi kruhy a tam mi to byl první Gauntner střela. Výborně, já to nebudu stahovat, nemá cenu. Teďka už si to ale vyzvednu ten puk, dám to po mantinelu a jdem to rozjet, máme. Teď to na střed. Ale to byla nahrávka, to si dá stranu. Dobrý, teďka to mám. Vezmu to centrem. To není nikomu, není nikama. Ale je to tam zase všechno zablokované, ale mám ten puk, až jsem se tak dostal, výborně objedu bránu. Hoši, dáme to za bránu zpátky. Třeba se tady teďka najdem. Střela na ten situace. Dobře to odhadli hranici na Los Angeles. Já si ještě jednou zajdu do obrany s dovolením. Bach na to jde nám vysokou hůl a už to máme na svých hokejkách my. Ne, pozor. Je tam nějaký faul, že jsem to zafauloval já. Tak faul můj sice nebyl, ale byl to faul, že jsme zase ztratili 2 minuty v oslabení. No, dneska je tu 4. nebo 5. faul. No, hrůza, katastrofa a děs. Potom musí tady jít zpátky na střed, výborně, ta je to zblokovaná střela. Ale hoši, nepotřebujeme to tam vzít, potřebujeme do útoku, třeba aspoň jednoho gola, přece nenecháme, aby brankář tady toho vychytal nulu. Bayfield, na to zakleknu, dobře jsem zaklekl, ale stejnak to prošlo ta střela, dělej dorážka, kde máme levého beka, dneska to vůbec nefunguje. Nevím, kde by byl levý bek teďka momentálně, tam byl úplně osamocený ten útočník Los Angeles. Špatný výkon, pojďme aspoň toho jednoho čestného, jak říkám. Pojď, šup, potok, Drisdale, zatáhne už na pásma, dobře, tak nahození. A co teďka my tam jako s tím máme dělat, co máme podělat. Výborně, teďka tady zbytečně trošku. Tady, tak nic, já to si jedu na střed. Toto bych si mohl, ale pojď. Ne, výborně, já už jsem si to mám, sakra, ten problém jsem střílel normálně. Pojď, co? Ty vole, to si dáš prdel, ale dneska nabře štěstí, to si dáš stranu, teďka to, co jsem říkal tomu spoluhráči tady, teďka otočky, ještě, bomba, byl jsem rozhozen, bohužel té bomby, to, co jsem vyčítal mojemu spoluhráčovi v první třetině, tak to jsem samostatný, já sám jsem to neproměnil v tento moment, to snad ne, no, to nebude dobrá přihrávka, to jsem si špatně zaklepal, sakra, budu se už střídat, ale necela se nic dělat. Tak toto byla tutová šance, ale Bayfield asi ne, dobrý, brankář náš Gipsič, ne, už tam je pozor, už tam je kořen, ne, vladař, kurně, teďka nedostal, Lukáš dostal už v bráně, dostáváme dalšího gola, 6-0, debakl, totálka, ostuda jak svině. Není to náš den, nelepí nám to, tutovky jsme neproměnili, jak já, tak moji spoluhráči, plno stresů zbytečných, špatné nahrávky, dneska to nejde, ale nevím, proč nehraju vůbec na té pravé straně, když tam mám být, pojď, ale hoši, on mi tak trošičku nám postrčí, pojď, ale zaber tam, pojď to uraješ. Ale vůbec, to ještě rozhodčina zařízne, no, hoši, jdu pryč tady má. Ostura, nechápu, co se děje v dnešním zápase, jim tam spadne snad všecko, hoši, na co šáhnou, to jim tam spadne dneska, tomu těch Los Angeles, nedá se, prostě jsou špatné dny a dobré dny, teďka to zkusím nahrát, pojď, je tam, aspoň jeden bod jsem si dneska uhrál se Silverbergem, konečně to tam prošlo a spadlo to za záda tady tohoto podělaného, laskovaného muže v černobílém, nebo v bílo-černém. A my aspoň snižujeme na takových hezkých 8-1. No, tak jeden aspoň jeden bod z tohoto zápasu potěší. Zkusme ještě jednoho, co? Ale ne, Daudi to tam zebral ten puk. Zase mi zbyla šipka nad mojím hráčem, takže cúvám, Arvidsson, bacha, tady si budu hlídat ten střed. Pojď, škoda. Ne, ještě hoši, tady zkuste mi to tady naprat. Ne, já jsem tam už ujížděl, aby šel ještě do střely, ale neprošlo to, tak na potučka. Ne, výborně, tak Forsberg. Dívej, tady můžeš. Šup za bránu, ale to byla střela nebo nahrávka? To byla nahrávka jak psovi, ne jak já tobě na toho fíka. Pojď Arvidsson, rychle zpátky dostane dalšího gola. Co, podaří se? Bacha, tady musíme jít, hoši, toto nemá, zaklekneme. O, dobře, potok teďka vytečoval, já nechápu, dneska hraju úplně na levé, všude.
Já se snažím být všude, výborně. Tak pojď, teďka ho zkusím tady najít na této straně. A se to neprošlo, plno bruslí, plno hokejek. Není kam a to procpat ty puky, výborně. Pojď tam, je tam, ty vole, je tam. Krásně, druhý bod, hoši, jako správný kapitán, aspoň rozdávám puky a dávám fíky. Teďka se mi to podařilo a ten puk se na mě konečně dneska se to ke mně náhodou odrazilo a půl minutky do konce matče dávám. Třetí gol v playoff, druhý gol v zápase, druhý bod v zápase. Ještě jsem dostal aspoň od kouče pochvaličku, to se počítá, máme půl minutky do konce zápasu, takže pojďme si to v klídečku už nějak dohrát a rychle na tento match zapomenout, protože to je velký špatný a to nechceš. Takže půl minutky, nedostaneme na 9-2, hoši, nesmíme dostat na 9-2, tak pojď, hraj buli. Máme to, nemáme to, tak jdu zpátky, dobře jsem do toho píchl hokejku aspoň, zkus na modrou, já tady sjedu, nesjedu, dobře, kopitár si to pohlídá, letang, na Kessla, rychle zpátky, hoši se nám tady, nesmí dostat už dalšího gola, dobře, Forsberg, pojď, 2-1, pojď, dej mi to, výborně, potok, nejsou dost rychlí, a ještě jsou rozhozený, a ještě jsem se na nedokázal vytočit, tu nahrávku jsem chtěl dát zpátky na modrou, ale nevyšlo to 4 vteřinky, pojď, ještě mi zkus desel. Jo, já jsem se ztratil, tady jsou na modré, nic, dneska to prostě nebyl náš mač, dneska se nic dělá, jak jsem říkal, takové dny prostě jsou, nastřeli kolik, 31 29, 31 střel, 8 fíků, jim tam dneska říkám, jim tam spadlo úplně všecko, a byly to takové laciné góly a hlavně přesilovky, přesilové hry, no. No prostě to nebyl náš den, 7 přesilovek, které jsme dali, týmu Los Angeles Kings bylo prostě vražedných, 2 z toho využili, my jsme sice využili jednu z jedné, ale čemu to bylo, jinak mimochodem jsou aspoň druhá hvězda zápasu, jinak je tady rychle, nic. Prostě za ty dva body, které jsem dneska odehrál, tak jsou aspoň druhá hvězda zápasu. No snad bude příští zápas lepší. No nic, je třeba to hodit za hlavu, celkově útok, za útok mám plus, obrana C, C plus, celkově C plus, gol 1 a plus minus minus 2 střel, 12 střel jsem, to si dáš srandu. A jak jsem mohl být na hledě 23 minut, když jsem tam byl tak 4 minuty jenom. Dobrý, tak nic. Další zápas teda proti Los Angeles Kings, ten si dám asi, nemůžu si ho hrát za kamerou, teďka už musíme hrát každý zápas na kameře vlastně, protože další zápas může být už postupový, takže další zápas určitě bude na kameře, no a jak jsem říkal, vy mi napište do těch komentářů, který dresy zvolíme. Tady tento očividně nebyl vítězný, takže budeme muset zvolit nějaký jinčí. Budeme hrát venku, takže zkuste vybrat nějaký, očkat, oni budou mít asi tmavé, takže my musíme vzít nějaký světlý, nesmím vzít černý dres. Takže vyberte nějaký světlý dres, buď oranžový zase znova, nebo nějaký bílý, nebo třeba můžeme dát, nevím, to hokej, fight, cancer, nebo tak něco. Takže tam to mi napište do komentářů, no a jak jsem ještě říkal, tak ten instač budu rád, když mi tam hodíte nějaké ty followíky. Toť ode mě asi pro dnes všechno, bohužel dneska se obloučím smutný, vypraz jako prase 8-2, příště bude určitě lepší. Děkuji, mějte se fanfárově a u dalšího mače proti LA Kings, aspoň 15 lajků mi tušujte. Čus.